Čau, zdravím vás u dalšího čínského unboxingu. Mám tady už sice rozbalenou, ale klasickou obálku z Číny, ve který se ukrývají Bluetooth sluchátka značky Away. To označení je A920BLS. Já už jedny sluchátka značky Away mám a jsem s nima hodně spokojená. Dávám sem někam odkaz, koukněte na to. Myslím si, že byly levnější, má nižší výdrž, ale taky se kratší dobu nabíjej, ale pojďme se podívat tady do těch a pojďme si od nich něco říct. Je to obyčejná papírová krabička, ale to asi ničemu nevadí. Řeknu cenu 450 korun. A nějaký další údaje, na výběr je černá nebo zlatá barva, doufám, že já mám tu černou. Doba nabíjení tvrdě 2 hodiny. Oproti těm starším Away, co už mám, tak tam je doba nabíjení 30 minut. Ale tady u těch je zase delší doba přehrávání hudby a to je 10 hodin. 12 hodin hovoru, protože sluchátka mají samozřejmě už zabudovaný mikrofon. A 240 hodin standby režimu. Co je možná ještě zajímavý, takže ty sluchátka jsou vlastně na takový ten krátký kabel za krk, jsou to sportovní hodinky právě, aby kdyby vám vypadly z uší, tak aby vám nespadly při tom běhu třeba na zem. A mají ty magnetický konce, to znamená, že ty sluchátka můžete jakoby přilepit k sobě. Tím, že je přilepíte k sobě, tak se automaticky vypnou a zase naopak tím, že odlepíte ten magnet od sebe, tak se automaticky zapnou a začnou se párovat s telefonem, což je podle mě docela fajn. Dosah Bluetooth by měl být 10 metrů, sluchátka by měly mít nějakou redukci hluku, voděodolnost IPX4 a CSR chip 4.1. Takže pojďme dovnitř. Všechno vyndáme. Takže v balení najdeme kratoučkej kabel, mikro USB. Pak tady máme návod k použití. Doufám, že tam bude aspoň anglicky. A pak tady máme takovýhle pěkný pouzdro, který v těch starších nebylo, takže to je navíc. Tak a pak už samotný sluchátka. Jak jsem říkala, jsou s tímhletím kabelem za krk, mají tady to magnetické přilepování, s čímž teda, že automaticky se vypnou nebo zapnou. Potom standardně v balení jsou ještě větší a menší špunty. Je tam taková sponka k uchycení třeba k tričku. A pak tam jsou takový ty držáky do uší, aby vám to právě při sportu co nejméně padalo. Jinak dá se tady ovládat hlasitost plus minus a pauzovat a spouštět. Tady je právě zabudovaný ten mikrofon a tady potom dobíjíme. Šahla jsem znova po téhle značce, protože právě ty Away byť byly levnější a mají kratší dobu přehrávání hudby, tak co se týče jako kvality, mě až hodně jako překvapily za tu cenu. Takže jsem si řekla, že když koupím moc stejné značky za vyšší cenu, takže by to mohlo být aspoň stejný, ne-li lepší. Takže uvidíme, jako bonus je tady tohle pouzdro. Takže já jdu zkoušet párovat. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo dokonce odběr a u dalšího videa ahoj.